Už je. Ale říkal by ten pan z Luka, že tyhle ty se dají normálně projet mikrovlnkou. Jo. Že si... Ale musíš se s ním pak už se nesmí nechat. Musíš bez tím mikrovlnky vlastně. Jo. Tak jsou to takový jednohubky na bankety, no. Viktore, chceš taky být hezký ve obraze? Já jsem většinou hezký. Tak počkej, jak ještě takhle přiblížím. A byl bych rád, kdyby tam bylo vidět, že jsem byl u holiče předevčírem. Jo, tak pozor na vlas, jo, musíme to jako, ano. Designově jsem dořešil. Jo, vypadá to dobře, no. Tady ten šedý odstín košile mám v hlavě. Ano. A ty, Honzo, co ty koláčky jako dobrý? Mám, nevím, taky hezky. Dobrý. A co zuby, dobrý? Zuby jsou velmi dobrý. Teď jsem tam byl v červenci a přijďte, proč jsem vůbec chodil? Oni mě vždycky zavolají, protože vědí, že budu není hotový. A říkají, máte čas? A říkám, no mám. Přijďte prosím vás dřív, my tady nemáme co dělat. Tam přijdu tam, no jo, to jste sem nemusel ani chodit, tak zase přijďte, tak až zase v březnu. No ty vole, by ti mohli ošetřovat, když máš všechny zuby skleněný, ty vole. No. Nemáš, jo, ještě máš. Jenom tohle. No Viktor říkal vždycky, že má jenom 2 stoličky. Já hovno, tady nemám 2. Jo? Tuhle Milenka říkala, že se jí mě poprvé v životě zdálo. To něco chtěla, ne? Já říkám, co se vám zdálo. Pane Kučele, je to blbý, ale vykoupla jsem vám 4 zuby. No, nějak něco mi spadlo pod stůl, vy jste pod stolem, šák jste mi na nohy a já jsem vám vykoupla 4 zuby. Já říkám, Lenko, tak na to si dávejte bacha, to je nereálný sen, nerealizovatelný. No, tak samozřejmě, že bych vám nevykoupla zuby. Říkám, tak jsem to nemyslel, jak to tak nemám. A ona, ale já jsem normálně barevný sen jsem viděla, jak vy jste normálně pod tím stolem, no bože, tak jste si začal vyndávat a pokládat na ten koberec. Říkám, Lenko, blbej sen, tolik jich nemám. Kuci, tak to bude zase dobrý díl, jo? Já to tam přidám, jo?